Tady je království malého rušku, tady je to srdce malého rušku, kdy piva musí být řádně ošetřený, především piva malých pivovarů, a proto musí, který jsou nefiltrovaný a nepasterizovaný, tak musí být v řádném chladu ve stálé teplotě. Proto my jsme si udělali asi před 2 rokama tohleto zachlazení, kde máme stálou teplotu, a všechny tyhle ty piva tady jsou ve stálé teplotě neustále a tady pěkně spějí, než se narazej, vyčepujou se, lidi je vypijou, pochválej, protože to je to nejlepší, co může být. A vynesou se ven, vrátí se a takhle neustále tady my ty piva měníme, protože se specializujeme jenom na malé pivovary a pivní speciály. Návštěvnost? Stále neskutečná. Stále plno, což nám opravdu těší a ten zájem těch lidí je veliký. A nejenom Hradičáků, ale jezdí sem i Pardubáci z různých okolních měst, ale jezdí sem i z jižních Čech, z Moravy sem přijedou, protože se o nás dozvěděli a tak sem hnedka mažou, ale třeba i cizina. Tady máme pecký pivovar Prázdný sudy, Obora je z jižních Čech, Válkok je z Prahy, Nomád je z Děčína, pivovar Dašice, tady ten od Pardubic, Cobolis je Praha, dole je Volt, ten je zase z Jablonce, tady je Škopeček. A které pivo jde nejvíc na odběr? To musím pochválit Rampušáka z Dobrušky, protože to je excelentní 11, nefiltrovaná, nepasterizovaná. A velký dík Dobrušce, protože to pivo suverénně vede, je to ležáček, ale výborný a ty lidi si ho tady hrozně moc pochvalujou a taky toho se vytočí nejvíc, těch 8 sudů, 7 sudů týdně, 50. Přátelé, poprosím o ztišení a teďka budeme povídat o pivovaru, takže já vás tady srdečně vítám. Vítám tady zástupce pivovaru VIK z Prahy, paní Svátkovou, Natálii Vikovou, jejího manžele, majitele Jakuba Vika, a oba dva jsou Vikoví. Budou povídat o svých pivech. Dovezli nám celkem 9 druhů piv, od svrchňáku přes ležák až po stauta. Jsou tam i nějaký kyseláče, to znamená pro ty, který mají vytříbený jazyček, tak aby ochutnali všecko to, co je. Já bych to zahájil tím, že se napijem všichni. Takže na zdraví. Na zdraví vše. My jsme rodinný pivovar, jakože opravdu rodinný. S Natálkou jsme si, vlastně Natálka je paní Svátková, já se spíš starám o ten prodej, takže my jsme manželé. Postavili jsme si malý pivovárek na kraji Prahy, hostivaři. Nejsme hostivár, ale jsme takový prostě malinký pivovárek, jmenuje se pivovar VIK, protože to je naše příjmení. Já teda pocházím tady z východní Čech, z Hradce Králové, a pak jsem se oženil teda v Praze, takže máme pivovar v Praze. Že jo, jsme začali mít rádi pivo, že jo, každý, jako asi většina z vás, co tady sedíte, ale my nejenom, že jsme ho měli rádi a rádi jsme ho pili, ale i jsme ho postupně rádi vyvařili. Vařili jsme ho v domácích podmínkách. Vlastně Natálka studovala jinak vysokou školu, ale přitom studovala i Podskalskou. Vlastně v určitou chvíli jsme si říkali, že tím, že už spolu jsme nějakou dobu, takže bychom mohli mít děti. Cože? Děti. No to taky, ale nejdřív pivovar. Takže jsme se rozhodli prostě si udělat ten pivovar. Pronajali jsme si vlastně nemovitost na kraji té Prahy, v té hostivaři. A vybrali jsme dodavatele technologie, což je teda pan Doupek z Pacová. Dělal x pivovarů v Čechách, takových těch, kde vařej takový ty ostřílený sáci, ne, že bychom pro toho vybrali, ale protože jsme vlastně vzali všechny ty výrobce a zužovali jsme ten okruh jako jednak cenově, aby jsme se tam vešli, a tady my jsme si prostě chtěli vybrat českýho výrobce, co se nám podařilo, máme výborný vztahy, výborný pivovar, nebo jsme s tím strašně spokojení, prakticky bez chyby funguje. Máme 5 varnu, chtěli jsme 10, ale bohužel jsme prostě neměli ty peníze, takže máme prostě 5, to znamená 5 hektolitrů, děláme dvojvárku, takže máme 1000 tanky,
což je jako jenom pro vaši představu, to je 20 velkých sudů, je 50-kových je ten jeden tank. A děláme vlastně, nebo natáhka teda vaří vlastně teda dvojvárku, takže většinou v 6 ráno začne a někdy v 8-9 skončí s tou dvojvárkou do toho jednoho tanku. Jo, takže když máme, teďka jich máme 7, teď by v březnu nebo v únoru měli tři další dva tanky, takže by jich mělo být 9. Máme celou řadu piv, mezi ta stálá piva patří Ležák 12 světla, to je takový jako základ, který máme pořád, vlastně vaříme to většinou třeba 2 až 3 tanky z těch 7, co máme aktuálně, tak tvoří právě tady tohleto pivo. Dál máme ještě British Golden Ale, ten se vlastně docela taky osvědčil, že je takový žádaný, takže ho vlastně taky máme ve stálé nabídce. Pak máme ještě zařazenou IPU, to budeme obměňovat. Zatím máme IPU, kde jsou americký 2 chmely a 1 novozélandský, ale už máme v plánu udělat ještě trošku jinou. Taková ta základní nabídka a k tomu děláme spoustu druhů dalšího piva. Třeba jenom jednu várku. To je taková ta řada těch speciálních piv, které se váží prostě jenom najednou a dají se ochutnat prostě jenom jednou. No. A takže to byla vlastně ta milčej IPA, která už teda bohužel není, to je vlastně asi nejlíp hodnocený pivo na nějakých těch různých aplikacích. A pak je gozečko, to ještě můžete ochutnat, to je vlastně tady. To doporučuji, to je podle mě teda jako, já jsem teda na ty kyseláče, jo, nebo na tyhle ty kyselější piva, to je fakt jako hodně dobrý. Tadyhle je tady to nejlepší, no mnozí na ní určitě čekají. A je to narážení tohoto krasavce 20-litrovýho dřevěnýho soudku, v kterým je co? Je v tom belgický blond ale. Je to pivo, který se dělá se šťávou z hroznů z víny révy. Vlastně dělali jsme to společně s Honzou Doubkem. To je takový, hlavně na sociálních sítích, velmi známý domovařič, který se specializuje na piva. Jdeš to? Dobrý. Ano. Ano. Opař. Tak to mě se podařilo. To je moje. Takže já bych chtěl poděkovat manželu Mikovým a pivovaru Vít za to, že přijeli a představili nám svůj pivovar a svoje piva a že se nakonec podařilo i tenhle krasavec narazit. A já všem přeju a hlavně jim na zdraví a dej Bůh štěstí.